zastavaš, mistře Víček? Nerozuměl jsi? Co si o sobě myslíš? Jsem princezna a zavázat mistře víc by si pokládali za čest i králové. Králové snad, já jsem zahradník. Zavaž mistře Víček! Vidíš, jak jsem krásná? Nejsem jen princezna, jsem krásná princezna. A to se přece patří zavázat střevíc. I král Miroslav chtěl... A jsem krásná, jsem! A ty mi musíš běhat pro míč! A musíš mi zavázat střevíc! A musíš, a musíš! Chudinka. Myslím, chlapče, že si to vzal za správný konec. Na ti to polepší. Jen aby nebylo pozdě. Už si ji připomněl písničku. Až rozkvete ta nejhezčí kytička, naučí mi zpívat. Pak uvidíme.